Takhle. Tak. Zajdem se tady. Tak, to je blbý, počkej. Tak já si jenom po tebe. Počkej, já si to tady chytnu, sedni. Počkej. Tak ještě blíž. Tak. Dobrý? Dobrý. Jo, tady to v poho. A kam já dám nohy? Tady dopředu, tady k nám. Dělej. Dobrý? Dobrý. Počkej, musel... Počkej, já si takhle. Jo, takhle. Jako říct. Tak pojď. Jako. Jdeme? Ahoj, už se nevidíme. Ahoj. Jdeme, jedem. Za mě do byskyte, ale. Jirko, pohodě strop. Živý. Jo. Ještě jedno. Vstáváme. Potřebuje pomoci. Děkuju. Pedro, OK? Very good. Všichni živí, zdraví. Já se právě brzdila. Ale i tak ty kopřice nás čekají, by se asi My jsme mohli sjet sama, no. A s tím, že si musím vzít ty bágly. No. Jdem! Pozor! Kdo to je? Sorry. Sorry. Hey. Jiro, děkuju. Magda už dáli. Ty vole, mám v úplně bota. A Míra na koni jel.